A máme odstartováno. Tomáš! Martin Sedlák, startuje v kategorii C. Stav zadaný, věk 30 let. SDH, Valakice. Kategorie jednotky, MPO 5. Počet výjezdů 5 až 10. Počet té má v letošním roce už 3 zmáknul. Té má řadí za zkušenějšího borce. Je to vidět. Super, v klidu. Nejlepší umístění k té má. První místo té má hrušky. 2014, takže na první místo té prostřeka. V letošním roce. Klidu, super. A hokej. Tak musíme pospíšit, ať ho stíhne. Oblíbené jídlo, maso a voda. Klidu, Martina. Pojď, skutka. Super. To je ono, zaber ještě, zrychli to. Pojď, tak, to je ono. Ráda, pojď, rozběhni to, pojď. Na startu se nám připraví Martin Zubík. A po něm se bude připravovat. Klidečku. Nevončo, svoje si jeď. Pořádně. Dej. Dobrý. Ještě jednu. Super. Пойдь!